ja som fakt nemocná. Čo padá. Ahoj, já vás zdravím u nového videa a je to opět váš oblíbený formát haul. Tentokrát z Kauflandu, kde se teda jela v podstatě pro jednu věc, kterou tady ani nemám, ale tak dobře, ukážu vám. Počkejte. A to jest mléčko. Jelikož bylo teďko akce a já jsem to jako tak stihla. Ještě teda plánuju, zítra myslím, že je poslední den. Zítra myslím, že úterý a od středy je teďko Kaufland, tak si chci koupit ještě dva balíky. Koupila jsem si teda 24 kusů, dva ty kartony mlíka, protože skvělá cena a pokud jste mlíkoholici, tak jako já, tak jste určitě taky věřili do Kauflandu si koupit mlíko. Takže nakoupila jsem si mléko. No, potom teda o víkendu jsem měla úplně šílenou chuť na takovéto ovocné pivo nebo birel, tak byly tam jakoby v akci, takže jsem si hned koupila tady tři balíky, za to chvilku vydrží, červený pomeranč, pak jsem si vzala tady ten mám ráda, ten polotmavý citron, vzala jsem prostě takhle rychle, tam ke konci jsem si toho všimla, tak jsem pobrala a tady toto se mi líbilo, citron a máta. Takže dám to do vinotéky a máme tady na léto takovou zásobu i pro segru a prostě kdo bude mít chuť. Takže jsem vzala teda ty birely. No, co potom? Potom teda to je asi tak jako všecko, řekněme, z nějakých jako potravin neboli spíše tekutin. Vůbec jsem nenakupovala nic k jídlu. Prostě jsem jako nechtěla ani nakupovat nic k jídlu a já nevím, jo. Zase mám takový ten svůj stav, že prostě nechci nic jíst. Ale samozřejmě, že jím, jo, ale nemám prostě fantazii, co bych si měla koupit k jídlu. Ale jako jídla jako takhle mám dost a právě pořád přemýšlím, je podovolené, jestli teda zase se vrhnu na tu keto nebo tak, nejsem si jistá. Což samozřejmě jo, nemůžu pít jako, ale to mlíko kousek třeba si dám, jako zase se z toho nezblázním, no to je jedno. Co jsem teda koupila dál? Jídlo teda žádné už nebude. Já se omlouvám, jsem úplně spocená, uřícená, teď jsem přišla, po práci jsem hned letěla do toho obchodu, potom jsem ještě letěla na brigádku, teď jsem přišla a je dneska šíleně dusno, nevím, jestli bude bouřka nebo bude pršet, je úplně dusno, úplně horko, hrozné dusno, jo? Takže čekám, co se bude dít, takže uvidíme. No, koupila jsem si kapesníčky klasicky, to jako nesmí chybět, koupila jsem si dvoje. Protože já jako nejradši v každé místnosti, aby byly, ale tak to samozřejmě úplně nemám, ale potřebuju, omlouvám se, potřebuju zásobu. No, potom, co jsem si tam koupila, měli tam takové nějaké trekkingovou obuv, jako ve smyslu nějakých takových různých sandálí a tak. Tak já jsem si nakonec, mně se tam líbily takové, tam byly, co jsem vždycky chtěla. Že to byly takové jakoby větrací, ale měly chráněnou tu špičku, jo, a vzadu to bylo na takovou tu gumu, líbily se mi tam takové zelené kaky, ale bohužel nebyla tam moje velikost, černé jsem taky ani neviděla, ani jsem jako úplně nechtěla. No a pak tam byly ještě další takové, a to se mi zase nelíbilo, že jedny byly buď světlé, takové úplně světlounce šedé, anebo tam byly takové jakoby černé, ale s růžovou zase jako podrážkou. Tak to jsem úplně nechtěla. A tady takové to sandále jsem taky vždycky chtěla. A sice jsou takové jakože barevné, ale zase jako mi přijde takové hippie pěkné. Takže jsem si koupila takovéto jako sandálky. Takže jsem na ně jako zvědavá. Zkoušela jsem si je. Tak uvidíme, no. Teď já mám jako ťapu totiž, tak uvidíme, jak toto, no. Takže za tu cenu koupila jsem si sandálky, říkala jsem si, že fakt jako úplně bych neměla zas chodit jenom v těch cukrích. A já sice někde mám nějaké sandále, ale já vím, že já jsem si tehdy koupila, strašně mě dřely, že jsem z nich měla úplně dorasované nohy. Takže se bojím od té doby si je obou, jo, když možná bych to rozchodila, nevím. No, potom jsem si tam koupila dvoje odličovací. Ty, já si to jako už x let nekupuju, ano, aby jsme netvořili odpad a prostě mi to přišlo zbytečné.
ale kupovala jsem si nakonec tady jeden produkt. Bude to takové tady jako halabala na přeskáčku, jo, ale koupila jsem si normálně ten odličovač na oči. A já jsem taková, že já si jako většinou se přiznám, že to úplně jsem to nikdy neřešila, jako tu řasenku, protože jako to je můj základ mého líčení, jedině řasenka. Ale jako prostě nevím, něco mě to popadlo, že jsem si jako měla potřebu nakoupit nějakou kosmetiku zase, jo, úplně zase nějaké také pipínění na mě skočilo a za tu kosmetiku jsem tam úplně vyplácla toho. No takže nakonec na ty oči jsem si to přece jenom vzala, no nevím, no prostě jsem si to vzala, bylo to i ve slevě, tak uvidím, ale asi bych se bez toho obešla, no. A já vám nejdřív asi ukážu ještě ty jiné věci. Tady jsem teda si šla, chtěla jsem si koupit, prostě máme více záchodů tady, takže jsem potřebovala nějaký jako prostě čistíš do záchodu, vzala jsem tady ten, protože máme tvrdou vodu a je to, že je to na vodní kámen, takže uvidím, jako jestli to bude účinné, tak vám když tak potom dám vědět, protože já prostě nechci za to dávat, nevím, tyho stovku a zároveň tady máme prostě tvrdou vodu. No, potom jsem tam koupila, protože nám došel biolit pro případ, že něco by bylo potřeba zlikvidovat, nějaký nezvaný hmyz. Takže ať je, protože už nemáme a jednou za čas se někde objeví. No a jelikož teďko mě tady ty lítavé potvory zase lítají, to je moje nervy, zase jsem si od někud přitáhla tady tyto, prostě to bych byla zprostá, tak jsem si koupila prostě proti těm molům jako nějaké ty nálepky, takže si to tady musím dát, protože už toho mám dost, takže nesnáším, toto je, k čemu to je dobré taková havěť, jako to fakt, můj nerv, takže co tu máme dál, jo. Pak jsem si tam koupila, ano, vím, že jsem si minule kupovala tu henu, ale prostě mě se to s tím teď barvit nechce, už fakt mám šedivce, mám to i odrostlé, takové prostě blé. Takže potřebuji se nabarvit vlasy, byla tam taky v akci, tak jsem si koupila tady nějakou takovou barvu od Garnier, takže barvu na vlasy. Pak jsem si tam koupila, bylo tam, já používám Paradontax, byla tam pasta, ten multipack. Jestli třeba někdo se toho bojíte, že to je úplně chuťově odporné, což já jsem si to kdysi taky myslela, jsem použila Senzodin, ale pak jsem nějak prostě přišla na ten Paradontax, už ani nevím proč. Asi jako, že mi řekla zubařka, že tam nějaký náběh, nebo já nevím, na tu Paradento zuby mohl být, že mám trošku odhalenější ty krčky nebo tak. Tak jsem si prostě koupila ten Paradontax a je i takový, jakoby máta s něčím příchuť, máta se zázvorem nebo něco a ten jako je dobrý. Ale jako ze začátku je to nepříjemné, ale vy si na to potom jako zvyknete, což je úplně šílené, fakt vy si na to zvyknete. A vtipné je, že já jsem prostě roky používala tu Senzodin a teď já si dám do huby tu Senzodin. A mě přijde úplně odporná prostě, což je úplně fakt jako strašně zvláštní, jo. No takže koupila jsem si teda zase pastu. No. Potom jsem si koupila, byla tam ve slevě ten gel na holení, taky strašně po dlouhé době, já většinou používám normálně klasický sprcháč nebo mýdlo, neřeším to. Ale jak říkám, měla jsem takovou nějakou potřebu, teďko já se všem jsem tady z kabelky vytáhnout, protože jsem si tam dala ty menší produkty, aby mi nepovypadávaly z toho vozíku. A teď nevím, jestli mi už něco nechybí. No. Ty brdě, já jsem to tam nenechala vyloženě v tom obchodě, no tak to víte, že to, co mi právě padalo, tak já to tady nemám. Že převracím vzhůru nohama kabelku. Mám také dvě kapsičky. Ježíš, tak já jsem to, buď jsem to někde ztratila, no to se ještě podívám, jestli jsem to platila. No tak posléze. Ne, tady to je. Dobré, už jsem se lekla. Bože, já jsem si zase dobré. Dobré, krize zažehnána. Krize zažehnána, takže to jsem si tu vytáhla. Ale ještě teda pokračujeme, koupila jsem si tady nějaké hydro, nějaké ty masky, teď to tam je fakt za pár korun, jako nějakých 12 korun něco, takže to máte v podstatě za 6 korun, jako jednu masku si dáte, což si myslím, že jo, jednou za čas, že bych si právě chtěla nějak, a teď jsem si za jako hydratační s pantenolem, že jo, teďko na léto,
Takže jako, že bych se chtěla zase jako trošku naučit nějaké ty rituály svoje a začít se trošku jakoby více, já vím, že už to opakuju, že už jsem to někdy říkala, ale jako chtěla bych v tom být jako mnohem důslednější a fakt jako každý den, no. No a co potom, já jsem vždycky měla šílenou chuť si nakoupit takovéto sprchové gely, typu tady tyhle ty, jo. Jako je to předražené, bylo to teďko v akci, jako celkově ty sprcháče jsou jako taky šílené, ale tak jako za pár korun dá se koupit nějaký úplně obyčejný, jo. Ale já jsem prostě měla takovou představu, že bych si to strašně přála si to vyskládat na tu vanu, jo, a že bych si to někdy chtěla koupit. A vždycky jsem, když to bylo v akci, a vždycky jsem mávla rukou, že ne, nepotřebuju to, nepotřebuju to. No dneska prostě přišel ten den, kdy jsem si řekla, kup si to už konečně, jo, takže jsem si tam nakoupila, jo, tady tento svěží zázvor. Já mám zázvor ráda. Já mám pocit, že v obchodě jsem cítila zázvor a teď ho necítím. Ale jo, cítím ho. Je tam. Je to fakt takové energetizující sprchový gel, jo. Takže Praha? Aha, Dermacol Praha. To jo, to jsem si až teď všimla. Prák. No, takže je to ten zázvorový. Vzala jsem si teda ten zázvorový, potom jsem si vzala melounový, to jsem ani nečekala, já miluju melon prostě. Jo, to je takové sladší, ale já prostě melon úplně jako miluju, takže jsem si vzala tady tento melounový. Pak, co jsem se užívala minule na to, na lesní jahody, jo, lesní jahody, tak jsem si vzala. A to tež tak jako krásně voní. Jako ty jahody mi fakt jako voní hodně. Ty jsem si za jako první a ještě tady s tím havajským, tropickým havajským ananasem. Jo, takže to je ananas. Ananas mám taky ráda. Se na něj mám trošku alergii, ale tu vůni ananasu a příchuť mám jako fakt ráda. Takže jsem si vzala tento. No a pak jsem si vzala ještě tady granatové jablko, které jsem zrovna jedla, člověče, po víkendu. A taky moc krásná vůně. A ještě tam měli takové ty různé nějaké čokoládové a tak, ale to už nemám ráda, jo? Jako čokoládové sprchové gely a tak, to fakt nemám ráda. To už je takové až moc. Jako tady ty jsou taky sladké, ale to je takové, já nevím, jo? To mi je takové až nepříjemné, jo? To nemám ráda, fakt jako prostě vůně čokolády. A ještě tam je ten višňový a to taky jako višeň úplně, to úplně nemám ráda, no. Takže jsem si tak nakoupila teda, splnila jsem si jedno ze svých přání, že budu mít na vaně, já vám to neukážu, protože já to nezvednu. Já vám to chci ukázat. Počkejte. Ne, já toto jako je, to je těžké. Ježiš, já jsem fakt nemocná. Dopadá. Prostě jsem si koupila sprchové gely, protože už stejně mi jeden dochází, já teda jako používám hodně i klasické mýdla, jo, že si jedno za čas koupím nějaké fajn mýdlo, teď mám to třeba s acerolou, to úplně miluju. Ale prostě občas používám ty sprcháče, že mi to pak jako vydrží dlouho, takže jako těším se na to, takže jsem si koupila sprcháče a potom teda ještě u toho byly i takové ty tělové, jak jsem říká, peelingy, jo, přímo od té značky, tak jsem si vzala dva. Pak tam byl zase nějaký, co ano, tady je výběr. Oh, počkat, ale to papaju a mátu, to jsem si nevšimla. Tak tu papaju a mátu, tu bych si vzala, čověče. No, belgická čokoláda, no to právě, jo, to jsou ty druhy těch jako, jo, tady vidíte ty jako přívůně těch peelingů, jo. Pro takhle. Je to zavřené, no. A to nevadí, já to klidně otevřu. Já tam mám ještě sice tam ten. Ježíš, to voní, ale. Oh. Tak to je to hrozno s limetkou. To mi voní, no. To je úplně také fialové. To je drsné.
Mně to je fakt jako extrémně příjemné, ty peelingy, nebo jakoby hlavně potom ta kůže je taková úplně, to je úplně úžasné. No ale to bych chtěla ten, jo takhle, ono já jsem se dívala tady na ten vršek a tam je brazilský kokos a to jsem taky nechtěla. A tady na tom jiném je nějaká papája a máta, no tak ta papája by mě docela to bavila. Tak zase když tak příště. Jsem taky blázen, že... A tady je můj oblíbený opět melounek a ten je úplně, podívejte se, nádherný. Je miluji meloun, to je úplně... to je boží. Tak to je fakt úžasné. Takže to jsem si teda ještě udělala takovou ráda, že jsem si k tomu koupila i peelingy. Takže se budu peelingovat. No. A potom jsem teda zavítala do nějaké k takovému tomu regálku s takovouto kosmetikou. Regálek, u kterého jsem v životě snad jako nestála prostě pomalu, jo. A najednou jsem tam strávila půl dne a koupila jsem si tam právě kořasenku. Já jsem si dělala na spoustu věcí, jo, ale většiny jsem si prostě řekla, že to nepotřebuju. Takže koupila jsem si tam tady nějakou waterproof, jako, no pardon, já jsem to řekla blbě, ale voděodolnou řasenku, ani se na ní nedívá, jako já neřeším, jaký to má štěteček. A ten vypadá dobře, jako ten vypadá zajímavě. Jak se to dělá takhle, že? Takový to se mi líbí, no tak uvidíme, jak to bude jako fachčit. Ale já většinou, když už řasenku, tak já vždycky chci tu voděodolnou. Aby to jako prostě, že to líp drží a tak, že jo, a neroztíkají se vám oči, takže když už řasenku, tak prostě jedině voděodolnou. A to je prostě základ mého líčení, je řasenka. No a teda poprvé v životě jsem si koupila, teda jo, k tomu, tak je to od Essence, tak poprvé jsem si koupila nějaký ten odlišovač, v životě jsem tady toto neměla, jo, jako na ty oči, asi klasický, vždycky vodu jako, ale ne odličovací vodu. No to je jedno asi, ne? A tady vidíte mé znalosti kosmetiky, jo? No takže mě se strašně krásně to voní, tak úplně jemňonce. Mně se strašně líbí, jak je to takové to jako dvojbarevné, jo? Jak je to prostě, to je úplně bomba. No samozřejmě se to musí pak zažbuňkat. Ne, to zkusíme, se mi furt vyhrnuje to tričko. To už není pak taky pěkné, ale... Takže to jsem si koupila, no a pak jsem si tam koupila na obočí takovou, jakože to je řasenka, myslím, že tam bylo řasenka na obočí, nebo hřebínek, nebo nevím co, prostě na obočí, jo, zase v Kauflandu a já to neumím, ty budu ani takhle jako dělat, jo, tady toto. A byly tam, myslím, že 3 odstíny, já jsem se teda rozhodla mezi těma dvěma tmavšími, no vzala jsem ten tmavší, tak snad to nebude nějak extrémně, protože mám strašně světlé, ještě jak si to nabarvím zase ty vlasy, tak ať mám tohle. No a pak jsem si zase poprvé v životě, jsem si koupila sérum, jo, už taky jsem v životě neměla sérum. A mně se na tady tomhle s tom líbilo, že tady je napsáno, že by to mělo... jakoby trošku mít, redukovat pory, jo, že mnoho mě vidělo strašně velké jakoby pory, tohle, takže, že vyzkoušíme, no, je to granátové jablko, jo, vypadá to moc hezky, no, ještě tam bylo, myslím, že ananasové něco a pak, jedno, co se mi líbilo ještě víc, ale to bylo s takovou pumpičkou a já jsem právě chtěla tady s tím kapátkem, víte, jak oni to vždycky dělají, ty beauty, já se někdy dívám na ty videa, mě to baví, jako se na to dívat, jo, na ty kosmetické videa občas. Tak mně se jako líbí právě jako s těma kapátkama. No voní to úplně krásně. No jako já to mám ráda, takové blbinky, no jenom prostě se to jako používá to, no to je ten problém. No takže toto byl můj nákup z Kauflandu. Celkovou cenu vám tady ani nebudu psát, si to spočítejte, protože já to nechci vidět znova. By mě asi obulilo, jako byla to šílená palba. No takže, ale nakopala jsem si věci, které mi zase si myslím, že nějakou chvíli vydrží a zítra teda ještě chci skočit pro další asi 2 balíky toho mléka, protože je to fakt jako dobrá cena, si myslím, a to mlíko v té krabici se taky neskazí a vydrží to, no, takže budu křičkovat a tak, no. Takže já si to teď budu všechno uklidit, moc vám děkuji, že jste zhlídli tohle video až do konce a jestli vás to baví, tak budu moc ráda za palec nahoru, nějaký třeba komentář, jestli třeba něco z toho používáte, doporučujete, nebo naopak nedoporučujete, nebo tak.
A já se na vás budu samozřejmě těšit u nového videa, které bude pravděpodobně z dovolené v Chorvatsku, takže nezapomeňte sledovat playlist Chorvatsko, určitě najdete na mém kanále, takže se koukněte, jak jsem si užila dovolenou. Mějte se krásně, přeju vám krásné léto, krásné slunečné dny, určitě běžte k vodě do lesa a prostě užívejte život. Mějte se fajn a pa, pa.